protitankových řízených střel je okolo 4 km. Cíli nepřítele minami. Používá k tomu 82 mm minomety, což jsou dělostřelecké zbraně. Z mého pohledu jednotky prokázaly, že i po doplnění aktivními zálohami jsou schopny vytvořit kompaktní celek a splnit stanovený úkol. Další podobné cvičení zatím v plánu možná na příští rok, to bych spekuloval, ale my budeme určitě pokračovat v tom systému přípravy, který navedený máme, to znamená, že příslušníky naší jednotky aktivních záloh budeme připravovat zejména na ty funkce střelce, řidiče tanku a velitele tanku, tak aby byli schopni kdykoliv naskočit do profesionální osádky a efektivně ji doplnit. Vzadu. Tiska modernizovala pohon, mikrofon. Tak už bylo